televize Nova uvádí epizodu z britského televizního seriálu Profesionálové. V hlavních rolích v českém znění Otakar Brousek, Karel Heřmánek a Petr Oliva. Na letišti došlo k vraždě významné osoby. V obležení. Zavražděn. Vpíchli mu injekci do sténa. Zde. 2 gramy čistého jedu. Ano, zabit. K této vraždě se přihlásila teroristická skupina Mayer-Helmutová. Franz Mayer, Inge Helmutová, Hans Rusheim, Tony Kristo. Jsou zde i další, ale tito to vedou. Jsou nejnebezpečnější. Skupina Mayer-Helmutová. Anarchisté, fanatici. V posledních 3 letech zabili nebo zmrzačili více než 200 nevinných lidí. Nyní jsou v Británii. A já je chci. Tak, doktore... Kulka poškodila vazy. Ty se hojí dlouho. Ale já můžu... Nedokážeš zavřít dlaň. A když nezavřeš dlaň, tak neudržíš zbraň. A když neudržíš zbraň, tak pro tebe není v téhle organizaci místo. Cituji George Cowley. Jo, ale vy byste to určitě mohl nějak napsat. To si radši prober s ním. Za týden to bude v pořádku. Za týden? 1 týden a pak tě zase uschopním. Zatím to můžeš opatrně procvičovat, ale nepřetěžuj to. V této chvíli nemáme nic, takže budete muset slídit a mít otevřené oči. No a to je vše. Dobrý, co? Hm? Jo, Senza. Tady jsi. Co říkal? No to jo. Dovolte... Okamžik, Body. Viděl jsem tvou lékařskou zprávu. Nejsem rád, že mám o muže méně, ale dokud se ti to nezahojí, tak tě tu nechci. No nic moc. Rutina, znáš to. Mayer Helmutová. Jo. Už zase? Přišel jsi akorát, přesně. Neříkal jsi, že máme šel tenhle víkend volno? Julia. Krásná Julia. A víkend. Jo. Půjdeme k řece. Jo. Bolí to, Body. Neměl bys veslovat. To nic. No tak nech mě. Když mě necháš veslovat, tak se neschodíš. Skutečný muž přece ví, kdy má ustoupit. Ustoupím. Nazdar. Tyhle ostrovky jsou dobrý
téměř na všechno. A co ruka? Průza. Ale oči se mají prýma. Zírají. Mají rády tváře. Zvlášť ženský tváře. Tváře. Fotky. Ten obličej jsem už někde viděl. Ke břehu. Co? Ke břehu. Tak a buď tu. Tak piknik, ne? Koukám, že je prostřeno pro víc lidí. No tak. No tak. Vždycky v práci. Rychle k autu. Kdo to? No, nastup, řeknu ti to pak. Čeká společnost. A já teď stačím jenom na něj. Tak, a jedem. Teď makej. Tamhle je člun. Na parkovišti. Bože. No tak vstaň. Je terorista. Je vrah. Ale je to člověk. Jo, taky budu ličtější, až budeme v autě.
předběhli nás. Čtyři, pět, hlašte se. Hanzi! Vezmem si tam to. Budeš řídit. Dobře. Ne! Nestřílej! Drž se za mnou! Jen klid, Julie! Fajn. Zavři zadek. Co? Kufr zavřít! Fajn, nastup. Otevři dveře. Fajn. Hej, halo! Počkejte! Stůj! Hej, stůj! Je za námi. Varovný výstřel. Radši to vzdejte. Zmlkni! Zahni. Hoď sebou. Šlápni na to, Julie. Do města 6 mil. To nezvládnem. Tady odboč. Museli odbočit. Tamhle! Co v ní? Buď půjdeš, nebo tě omráčím, a pak tě ponesu. Tudy.
Žádný strach. Já nemám strach. Sáro? No, co je to tu? Kdo pak jste? Co je pět, pane? Kde tu máte telefon? Co? Musím volat. Jděte tam. Díky. No pojď. No, tak pojď. Je terorista. Vrah. Venku jsou další. Kauli. Body? Někoho jsem tady potkal. Jednoho z těch hledaných. Majer Helmutová? Koho? Tak koho? To nevím. Má tak 1,80 m a černý vlasy. Černý vlasy? To je Franz Majer. Ať je to kdokoliv, potřebuju pomoc. Jeho kamarádi nás obklíčili. A kde jste? Přesně nevím. Je to severně... Haló? Body! Body! Zavřete všechny okenice. Honem! Ano. A proč? Zavřete s Julie okenice. Jistě. Tak honem. Kde je zadní vchod? Tamhle. Tak ještě. Tudy. Potřebuju pomoc. Jeho kamarádi nás obklíčili. A kde jste? Přesně nevím. Je to severně... Potřebuju pomoc. Jeho kamarádi nás obklíčili. A kde jste? Přesně nevím. Je to severně... Potřebuju pomoc. Je to severně. Ano. Sever to bude, ale sever kde? Kde dojele? Kam odjel? Krásná Julia. A? Jeho přítelkyně říkal, že je vezme na víkend k řece. K jaké? K Temži patrně. No, to je dost dlouhá řeka. Blízko je hospoda, kam rád chodí. Někde u Marlou. Víš, jaké jsi vzal auto? Caprigia, myslím. Tím začni. Ano, pane. Body si prý vzal z garáží Ford Caprigia, ať ten mu zhledají všechny jednotky a ať se soustředí na okolí Marlou. Jdeme, Doyle! Naštěstí je to starý dům s dobrýma okenicema. Body mají zbraně. No, já taky. To já taky. Co když byla porucha někde na drátech? To nevíme. Mohl to udělat oheň nebo povodeň, ale já myslím, že je přestřihli. Zpráva pro Kauliho. Příjem. Mají Bodyho auto, 2 míle severně od Marlou. No, pochopte situaci. Chtějí jeho. Vede je a tak ho chtějí živýho. A my se sedneme a budeme čekat. Čekat? Na co? Volal jsem, ale odstřihli nás. Ale lidi, s kterýma dělám, myslej. Tak nás brzy najdou. Brzy? A zatím? Budem čekat. A co kdyby sem přišel některý z mých farníků? To je možný. Z vesnice je to sem asi 1/2 míle. No, stát se to může. Tak to s ním vyřídíte. V tom fofru jsem zapomněl na vychování. To je má přítelkyně Julia. Já jsem Body. Edward Turnbull. Paní Turnbullová? Slečna Priceová. Sara Priceová. Sara je má hospodyně. Jo.
No, jsem rád, že nejste abstinent, vikáři. Můžem si nalít, potřebujeme to všichni. Můžem si nalít, vikáři? Dovolíte, vikáři? Uděláme si čajový večírek. Angličani jsou blázni. Ne jako Mayer Helmutová. Oni jenom unášejí a vyhazují do vzduchu letadla plná lidí. To je součást naší strategie. Díky. A cíl světi prostředky. Vy to nechápete. Nemůžete to pochopit. Ne, ani za milion let. Vám už bývá jenom pár minut. Vám všem. Co pak si myslíte, že mě tady jen tak nechají? On vám kecá. Zmlkni! Možná něco namluvil i sám sobě, ale vy už máte před sebou jenom smrt. S tímto nesouhlasím. Lituju, vikáři, ale tady velím já. Ale vaše známosti na vyšších místech bych uvítal. No jo, ty tu velíš, jasně. Máš zbraň, ale neudržíš ji. Jo? Jsme skupina Mayer Helmutová. My nejsme povl. A kdo jsou ti lidé tam venku? Jak jsem řekl, zabijáci. Jsme politická síla. Vypusťte to, politická, vikáři, jsou jen síla. Co zkusit s nimi vyjednávat? Zabijou vás. Měli bychom to zkusit a... Hej! Hej! Hej, vy tam! Pojď! Jste tam jak krysy v pasti! Ale mě neposlouchejte! Poslouchejte tohle! My máme na to, abychom ty vaše dveře vystřelili z pantů! A rozbili je! No, tak dobře. Teď mi... Teď jsme na řadě my. Jsem. Tak, a teď poslouchejte. Rozstřílíte ty dveře a zároveň si rozstřílíte i Mayra, protože jsem ho postavil hned za ně. Inge, teď říká pravdu. Dobře. Dobře. Ale proč tak šílíte? Puste Mayra a odejdeme! Proč být hrdina? Mrtvý hrdina, poslechni. Nechceme ublížit nevinným lidem! Opravdu? A co ta náhlá změna? Co to letadlo v Bejrutu? No? 42 cestujících, nevinných lidí! Těm jste taky nechtěli ublížit! To bylo jiné! Museli zemřít! Tam šlo o naši věc! Ale proč vy? Vy, Angličané, o politice nevíte nic! Proč máte zemřít? Víte, jaké je to zabít? Někdy je to prostě ze zoufalství! My vás přece nechceme zabít! Puste Mayra! A my hned potom v klidu odejdeme! To jste tam všichni tak pitomí! Ne, vikáři, vy te svítejte! Mě vyslechnou, jsem sluha boží, určitě vyslechnou! Nevěřte jim, nevěřte jim! Ne! Nestřílet! První kolo. Není to moc? Ne. Nic neucítíš. O to jde. Než to tu skončí,
Tak to vydržím. Je klid? Body tu má vysílačku. Body stále porušuje předpisy, však uvidí. A to auto jste našli rychle. Našli ho místní policajti. Vyšetřují krádež auta, před hodinou ho ukradli přímo zde. Majiteli před nosem, ještě je v šoku. Jaký auto? Hnědá kortina, kombík. To byl určitě Body. Byla jste pátrání po tom autě. Nahlásili nám to asi tak před hodinou a půl. Kolik mohl ujet? No, Body tak 30 mil. Rádius 30 mil, najděte to auto. A taky ten člun. Jaký člun? Sedmhle čmůly? Jo. Čmůly. Ale ty už 7 let nemáš. Body, co to bylo? Sklep. Je tu sklep? Místnost s boilerem. Ich gebe dir den Befehl einzugreifen. Und ruck sie auf mich. Stürmt das Haus! Stürmt das Haus! Co jsi to říkal? No tak? Zaútočte. Říkal zaútočte. Dovoluji vám zaútočit. A to hned. Umím německy ze školy. Inge. Hans je mrtvý. Slyšel jsi ho? Zaútočit. Inge je mrtvý. Mrtvý? To jsme všichni. Franz řekl zaútočit. Inge. Chceš toho teď nechat, Kristo? To mám zaútočit sama. Co chceš dělat? To auto. Tam před domem. Rozjedeš ho. To nevím. Snad to půjde, ale... Tak běž. Sejdeme se u příjezdové cesty. Zdá se, že tady najeli na člun, ale jeli dál. Na sever. Body říkal, že je to severně. Ale kde?
Volej velitelství, chci, aby všichni volní muži přijeli sem. Body tu je někde schovaný. A my ho najdem. Tak polevná síla je větší. O pár kol. O nic víc. Ale hoděj se. Kolik je 365krát nemíň takových 25 let? Seš body, že? Tak body, tu sebedůvěru si nech pro ně. My dva jsme zhruba stejně staří. Ale nestejně chytří. Jednu věc vím jistě. Ty znáš psychologii velení, zajatců, to prorůstání a vzájemný pochopení. A to se tu nestane. Mluví za sebe, Body. Ale co oni? Jak se to týká vás? Nemáte ani ponětí, o co tady jde. Či je to boj? Jeho. Jeho pohřbí se všemi poctami. Možná mu postaví hrobku. A vy? Jak se to týká vás? Řekněte. Pravdivě. Nerozumím politice. No, vidíš. Ale vím, co je dobro. A vím, co je zlo. A vy jste zlo. Protože zabijíte jen tak. Jenom tak? Vy nic nechápete. Zabijíte lidi, kteří nesouhlasí s vašimi myšlenkami. Někdy ani nevíte koho. Julie? Ano. Nevím, o co vám v tomto boji jde. Vím jen, že je to násilí a smrt. A že to musí skončit. Zemřete. A všichni. Řekni mi něco o Bodym. Tvoříte tým už 2 roky. 2 roky a 3 měsíce. To je dost dlouho. Dlouho na co? Aby ti lezl na nervy. Neštve tě? O, to dělá pořád. Štve mě každý den. Je jiný, co? Jo. Ale jde vám to? Jo, hlídám jeho záda, on moje a oba žijem. Tedy ještě ráno to tak vypadalo. Ano. Ano. Body mi občas jde na nervy, jako ty. Ale chci, abyste žili. Aha, tak nastal čas, abych předvedl schopnosti vůdce já. Jo. Řízení her, zpívání, dělat nějakou činnost, cokoliv. Abychom neumřeli nudou. Víte, tohle Mlčku. Je... Taky jsi ten film viděl? Jo, Rebelant. Nebezpečný srab, který se zlomí a chce utéct. Vyleze z okna a zabije se. Jo. Zmlkni, Body. Už je dlouho klid. Seďte a čekejte, přátelé přijdou. Dlouho se nic neděje. Kdo je to? 7. kavalerie, ne. Buďte tu. Pomozte mi!
teď na půdu. Otoč se. To je ale příjemný odpoledne. Vaše poslední. Jo. Ještě jednou a zabiju tě. Pojď. Mil? Myslíš, že by... Jack zprochal jeho. Příjem. Našli jsme to auto, pane. Kde? Tak dvě a půl míle od silnice do Marlow. Kousek od lesa. Jedeme tam. Dokázal jsem, to jsem na vrcholu světa. Znáte tu starou gangsterku? Já jo. On zemřel. Nechte to. Tak mlčte. Jen klid. Prosím, už dost, už dost. On to dělá schválně. Tolik se nelišíme, ženy. Jen plačte, Sáro, plačte. My se nelišíme, jo? Ona s váma není ani na stejné planetě. No tak... my umřem, co? No? Poslední odpoledne. Dvě hysterické ženské. Ty neudržíš ani pistoli proti Inge a Kristovi. Tak na koho sázíš? Jo, možná, že máš pravdu. Skoro si myslím, že se to stane. Nikdy jsem moc nepřemýšlel, kde bych mohl umřít. V tmavé ulici, v africké buši, nebo při běhu k autobusu. Ale teď poslouchej. A poslouchej dobře. Kam půjdu já, jdeš i ty. Možná i dřív. Nechci tě někde nechat. Rozumíš mi? Šprchan z Anglie? Slyšíš mě? Tak slyšíš? Ne, Body, přestaň. Vážně nejsi moc jiný. Chytrý. Moc chytrý, Majere. Jo, rozeštvat. Vylez míry, co? Chytrý. A venku se zatím děje buchví, co? Proč ho nevyhodíme? To je přece to, o co nás žádají. Má pravdu. Ne. Proč ne? Vyhodíme ho a... Ne. Proč? Já chci vědět, proč. Má pravdu. Když tu máme zemřít, tak chceme vědět, proč. S tím souhlasím. Ty raději mlč. Já nevím, proč. Protože nenávidím vrahy. Nerad prohrávám. Já nevím proč. Kauli by vám to možná řekl. Kauli? Kauli je fajn chlap.
Já fakt nevím proč. Protože jsem to řekl. A co řekneš, platí? Jo, dokud udržím zbraň. Ale jak? Vždyť necítíš ruku. To je to auto. Je prostřelený. Co tu dělá to Audi? To ještě nevíme, ale je v seznamu kradených aut. Kudy dojde? To nevím. Znáš ho přece 2 roky a 3 měsíce, tak kudy? No, Body by se někam schoval. Nejspíš v lese? Jo. Přivolejte sem všechny jednotky, pátrací akce. Ať začnou ve vesnici a pak za silnici. Ano, pane. Pojedeme zadem, dojde. Jo, pane. Tak. Ironie, že jo? My tady čekáme na smrt, protože Body nerad prohrává. Dělám to proto, abych vás ochránil. A lidi jako vy. Žiješ pro násilí. Jako on. Jo, na hrubý pytel, hrubá záplata. A teď tu proto všichni zemřeme. Jsi blázen! Blázen! Ty nemůžeš. Sakra. Jedou špatně, kruči. Špatně. To byl Kauli, určitě Kauli. Jede do vesnice. Vystřel. Ne, co moc daleko na to, aby to slyšeli. A i kdyby stejně by nepoznal, odkud to bylo. Sáro! Ta silnice, co mizí tam v lese? Pak vede zase sem? Ano, a pak zas mizí v té vesnici. Fajn, to je šance. Julie! Teď. Připoutáme jejich pozornost. Není to daleko? Ne, tak 1,5 míle, co? Ano. Tohle nemá na dálku průraznost. Proč plýtváš střelivem? Neprostřelí, ale dostřelí. Jeden chlap takhle kdysi střílel na střechu a trefil se na míli. Kulka už nemá sílu, ale doletí. Tam. Tak. Drž to. Pevně. Takhle. Přesně takhle. Fajn, trajektorie, to nevím, ale něco pro odklon. Závan větru by mohl kulku odnes kus dál. Drž to pevně. Pevně. Hezky. Pevně. Ses? To nevím. Nevím. Kulka. Odkud? Kouknem se tam. No. Třeba slyšeli výstřel. Říkám ti. Na tu vzdálenost není šance. A to měl být náš epitaf, Body? Jsme bez šance? Jsme tu a žijem.
posleze! Teď, Inge, teď! Zaber! Dobrý. Jo. U mě bude bezpečnější. Pane... 2 týdny, Body. Tak zní lékařská zpráva. Jo, ale doktor říkal, že... Do aktivní služby se směl vrátit už před 10 dny. Ale protože se zapletl do nějakých nadrámcových aktivit, ještě 2 týdny. No. Neudržíš pistoli, Body, a proto si nepoužitelný. Nevadí. Vedl jsi dobře, Body. Děkuji, pane. Ale to poškozené boční okénko v mém voze budu ovšem muset odečíst... Jistě. Z mých nákladů. Dojle, co je k smíchu? Ne, to je jen nervózní tik, pane. No, dejme tomu. A teď jděte pryč, nechci vás už vidět. Až do 8:30. Ne? 8:30? Baru Ulva. Mám v úmyslu od vás získat cenu toho okénka. Ve výborné skotské. V českém znění dále hráli Lucie Zedníčková, Ondřej Vetchý, Lucie Svobodová, Eva Kubíková, Jan Přeučil, Stanislav Lehký, Pavel Chalupa a další. Překlad David Perkl, úprava Alena Sekerová, zvuk Miloslav Přerost a Karel Jaroš, asistentka režie Marta Štrangmillerová, produkce Mirka Rychlá, režie Petr Pospíchal. Vyrobila česká nezávislá televizní společnost Nova 1996.